Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás zpátky u mého let's play Zaklínače. Jak vidíte, jsme stále u zlatého jesetera. A chystáme se najít Triss. Ano, konečně k tomu dojde. Jo, nevím, jestli jsi mluvila o mě, ale díky, jestli jo. Měl bych si teda i přepnout ten úkol. Ohně Novigradu se jmenuje. Tak, vzhůru za Triss. Doufám, že se mi povede ji najít. Vzhledem k tomu, jak jsou čarodějky teďka loveny, těmi lovci čarodějnic a bůh ví kým dalším, tak asi nebude tak jednoduché ji najít, si myslím teda. Aha. Pak je tady Vivaldiho banka, wow. Starý známý Vivaldi. A tady o něco méně příjemný pohled. A tady stojí. Otázka je, jestli to je ten Vivaldi, se kterým jsme hovořili v jedničce, nebo jestli je to nějaký jeho syn, synovec, nebo kdokoliv jiný z rodiny. Well, look who's here. The White Wolf himself in my humble establishment. How can I be of service? Potřebuji vyměnit peníze, potřebuji půjčku, jak do obchody, chlape. How's business? Really? That's the best you got. That's like asking a fisherman if they're biting, or an old gran about her health. Business is booming. There's profit to be made from war, provided you've the know-how. Before Nilfgaard had even crossed the Pontar, I'd contracted for insured deliveries of wood and iron from Kovir. Reaped a 7-fold return on my investment. Nice. So you might think. But then there's the non-human poll tax, the church's time, war taxes, and my overhead. Subtract all that and you're left with a pittance. A dozen or so chests and no more. Pár truhel jenom, no. OK, půjčku nepotřebuju, potřebuji vyměnit peníze ovšem. Proč ne? Já myslím, že jinak ty floreny a oreny nemají jiné využití než to, že je směnit v bance za koruny. You've come to the right place. A better rate you'll not find anywhere in the city. Budu ti věřit. Aha, udělal to asi automaticky. Co se týče Gwintu, určitě si s ním Gwint zahraju. Ovšem, bohatý měšťan. Ovšem, uděláme to někdy příště. A co pak se dočteme tady? U rozmarinky a tymiánu, nejžhavější místo v Novigradu. To je ohebnost. A jak se dá dostat tomu kováři? Jenom tady bych se chtěl tak trošičku mrknout. Prvotřídní metře, ale vystavené máš teda zbroje. Nevím, jestli ses nespletl, chlape. A co mistrovská zbroj, dokážeš ji vyrobit? Mastercrafted armor. Think you could make me some? I did get my journeyman's papers, but I've yet to make anything akin to a masterwork. You might try in Velen. A dwarf there goes by Fergus. He might help. Guildsmen claim there's no one better anywhere south of the Pontar. Počkat, není to ten trpaslík z Baronovy usedlosti? A ten mi říkal, že... Nebo respektive ta Joanna mi říkala, že je potřeba se porozhlednout po mistrovi na ostrovech Skellige. Ale každopádně ukáž mi to zboží. Znamená, že tu máš nějaké zajímavé věcičky. Co je to třeba tady tohle? Třetí mapa Edwina Grelofa, já mám myslím první, druhou a čtvrtou. 197, proč ne? Vemu ji pro jistotu, i kdybych ji měl už a četl jsem ji. Skelligský Gambeson, ne, máš tady bordel, chlape, nic zajímavého tady není, no. Zbroj frejných válečníků, to vypadá lákavě, za skoro 1000. Ale není zase tolik lepší, než ta má. Košile, ta je potřeba. Hnedka jak ji vidím, ji musím koupit, protože ta se hodí na ty na tvorbu těch zaklínačských brnění a určitě se mi bude ještě někdy v budoucnu hodit. Avské zbrojířské nástroje, wow. A tohle se taky hodí. Ani nejsou tak těžké, takže vemu rovnou 3. Košili beru. Co ty bodky? Silové brašny? Ne, zase nejsou lepší než ty, co mám. To nejsou žádné lepší? Možná na Skellige potom najdu, nebo později, no. Já jsem doufal, že v Novigradu nějaké lepší sedlové brašny už konečně objevím.
Ovšem vypadá to, že ne. So long. Nazdar, chlape. Bylo mi potěšením, ale teď už musíme za Triss. Au! Hořím! Sakra. Nechci se nechat upálit. No dobře, když už jsem tady, omlouvám se všem, ale ještě lehce nakouknu k blinkáři. Jestli tady on nemá třeba něco zajímavého. Vytržená stránka, odvar z nekeřího válečníka? A proč ne? Přidá 50% k poškození způsobenému z koně. To se někdy může hodit, určitě. A jinak asi nic. Jakoby recepty jsou obecně věc, do které se vyplatí investovat. A teď už opravdu mířím sem. Rychlý. Safe. Co se tady děje? Pěkný bordel. Hey, sod off. We're looting here. Jo? Ale tak dobře, promluvme si. Možná mi něco řeknou o tom, co se tady stalo. Not here for the loot. Interested in the sorceress who lived here. We're supposed to believe that. No měl bys radši. Yeah. Nechtěj mě nastrat. Tolik ti k tomu povím. A proč se skrývá? No to vím, no ale... Who's she hiding from? Temple guards cracking down. All mages are fair game. Yeah, they round them up like rats. A kdo by to mohl vědět, kde se skrývá? Someone's gotta know more. I'd look for her in a putrid grove. Lesní hájek. Fajn název. Jo, to je pěkné jméno, jak říká Geralt. Putrid Grove. Interesting, as names go. A hive of scum and freakery if there ever was one. No decent folk show their hides there. To vůbec nebyla That urážka. way you think I should look for my friend there? I meant no offense. A kde ho najdu? Putrid Grove. Where is it? I wouldn't know. Rumor has it, it's a place for freaks and oddities. Dobře, to už si říkal před chvílí. You'd fit in well there. Jo, myslíš? Maybe. Thing is, gotta know how to get there. They say you gotta get there through the sewers, but you gotta enter them outside of town. Few know where exactly though. Ask a OK. beggar. Or spot yourself a thief, follow him. Beggars and thieves gotta pay tribute to the king of beggars. Word is, they do it in the grove. Mean to say the local beggars have a king? Crown? Scepter? Jo, o něm and all už víme that? něco málo. Wouldn't scoff, mate. King of beggars, it's a moniker. Yeah, for a man who everyone in Novigrad respects deeply. And watch yourself. Menger himself don't even go To je to the zase kdo? grove. Someone call for me. Wonder why. Tebe znám. Smenga. Temple guard. Ten byl u té popravy, u toho... Thieving vermin to Upálení. the confession chamber. What, but sir, what's the offence? This is some sorcerer's bitty shop. Think that gives you the right to steal her property. Well, sorcerers, mages of all types are outlaws. But by law, the temple guard Oh, takes no, possession jasně, of no. their belongings. Jak jinak. And the rule of law still holds in Novigrad. A co se mnou? You know a bat can sniff out a moth a mile away. O malých zvířatech toho moc nevím. Small animals. Can't say I'm really interested. I know your trade. Spotted those yellow eyes amidst the rabble in the square right away. Did you notice how much common folk love flames? The eternal fire will consume them all one day, one way or another. Jasně, no, další fanatik. And as bats sense moths, so I sense freaks. And start by warning them, Novigrad's no place for your kind. A pro koho je tady místo teda? Pro tebe? Heard Novigrad was no place for mages. Now you're telling me it's no place for witchers. So who's it a place for? Righteous folk professing the one true faith in the eternal fire. Jediná pravá víra, no jo. Nothing I can do to you now, but just know that I know you're here. One misstep, one error,
You'll make a mistake, it's inevitable. I'll be the first to learn of it, and when I do, it'll be standard procedure, like for every magic oddity who dares taint this city's air. Be seeing you. Doufám. Kreténe. Mimochodem, kdo z vás jste poznali Blackwalla? A jsem si 100% jistý, že tady tohohle hnusáka namluvil ten stejný daber, který namluvil Blackwalla v Dragon Age Inquisition. Zkus na hlavním náměstí najít zloděje a opatrně je sleduj. OK, ježíš, co to je za kresba? Jo, vypadalo to hůř, než jak to vypadá zblízky. Já tam viděl něco trochu jiného teda. Dobře, prohledat. Meteorická ruda, no všechno nestihli ukrást. Sorry Triss, ale víš, jak to chodí. Konjunce sfér, kožné řemínky, meč z Bariboru. To se tady toho chlapi ale nechali hodně neukradeného. A můžu dovnitř? No a můžu jít dovnitř. Krása. Herbs, roots, just turn to healing. Tady se určitě musím porozhlédnout. Nějaké jídlo tady zůstalo. Knížky na prodej. Hairbrush. Only ever known Triss to use one like this. Ne, zapálit svíčku, ne. Toho mám dost už. Další knížky na prodej, kterou jsem četl. A horní patro, něco zajímavého tady. Aha, super, runový kámen. Těch není nikdy dost. Bestiář bratra Adalberta. Amulets are emanating magic. Gotta be Triss's. She was allergic to potions. A to je asi vše. Ještě vyšší patro. Ne, další svíčka. Vyhnout se těm svíčkám jako čert kříží. OK. Další chleba. Horůvky, flakon. Tady je její vana. Ne, svícená truhličku nechci. Triss's. Never knew her to drop them on the floor. Jo. Zrcená perla. A co pak je tady? Zaklínači, nejsou takovými ďábly, za které je máte. Pamětní růže, Rose of Remembrance ze dvojky. Wow. All dried up. Hodně vzácná růže. Kterou jsem jí dal ve dvojce. A očividně si ji nechala teda. Tak. Tím jsme prošmědili její dům a teď potřebujeme najít nějakého zloděje. Vypadá to, že na mapce už se nám jich XY ukázalo na mapce. Náměstí hierarchů. Chlape, jsi zloděj. No, máš kapuci přes hlavu, takže jsi zloděj. Oh, deepest apologies, Governor. Fetch some metal, you wretch. No, něco ti chybí, co? I've been robbed. Pozdě. Thief! Asi bych měl za nima běžet teda. No. Oh, fuck. Aha, máme opatrně sledovat. Nevypadá to, že by tu někdo byl. How much did they sell the magnificent property for? Tihle nevypadají jako zloději. Co tady? Youth these days, they're brained all of them. No, they're worth seeing. And how? Buxom lasses from the lands already taken by Nilfgaard. Jeden z vás? Someone to show them around Novigrad. You read my mind. No tak, někdo z vás musí být. Co děláš? What a freak.
Aha, já jsem si vůbec nevšiml, že by skradl. Ale očividně je to on. Ten, koho musíme sledovat. Opatrně musím sledovat, samozřejmě, jak jinak. A proč mám pořád ty zaklínačské smysly zapnuté, nevím. Omlouvám se. Nesmím být moc blízko. Kam pak míříš, chlape? Sir, be merciful. Give us a crown, eh? My mum's sick and if I don't feed her, well, Teďka mě nemůžeš zdržovat, chlape. Kde bych našel krále žebráků? No dobře, no. I'll give you some coin, but you gotta tell me where the putrid grove is. I don't know that. Keep your coin, I don't know a thing. Move on. Dobře. Be gone. Nechceš peníze, nechtějí. Neutekl mi. Bylo to součástí, já jsem se bál, že jakoby to nemělo s tím nic, s tím hlavním questem nic společného, že mě prostě zastavil jen tak. Pšš, ticho. Vůbec ničeho si nevšiml. Kam až půjde? Chudý měšťan. Kam? Předávka, pozor. Nestratit do z očí. Aha, teď mám sledovat oba dva. Sakra. Každopádně potřebuji sledovat toho, kdo má měšec. A to je tady tento chlapík. Další předávka. No, prošli si tělama. Prošli si těly. No. Oh fuck, don't write it now. Stále jsem ho nestratil z dohledu. Skurvisínův muž. Zajímavá maska, chlape. Vůbec si mě nevšímej, neotáčej se, nikdo tě nesleduje. Pokračuj. A já hlavně musím dávat bacha na nějaké předávky. Winds howling. Tohle je hodně oblíbená písnička. Hraje pořád stále dokola. Že bych se blížil. Jsem u řeky, takže by tady mohlo být poblíž nějaké stoky. Mimochodem musím se přiznat, že tyhle věci v jakýchkoliv hrách, tyhle typy questů vyloženě nesnáším. Prostě někoho půl hodiny sledovat přes hory, doly, přes celé město, tam zpátky. A čím častěji to nějaká hra má, tak tím víc mi to leze na nervy. Ale vzhledem k tomu, že to je poprvé, co to je tady u Zaklínače, tak jakoby samozřejmě přimouřím oči a nevadí mi to, ale byly hry, kdy to bylo fakt často a to už mi opravdu lezlo krkem. No tak vypadni už. Ne, dívám se. Puste mě dovnitř. No nevím, jestli zaklepání je zrovna správná volba, ale co se dá dělat? Hele, Antonín Panenka. Co to tam máš? Doing some sightseeing. Kinda curious about what's beyond this gate. My brother-in-law was curious. Worms been eating him for 5 years now. Ale vybavuješ se mnou aspoň. Take a look. What do you see? Yellow eyes, pair of swords, mutated killer, methinks. No vidíš. Heard this place was a meeting spot for oddities. Heard right. Know the password, get him free. Don't know it. Gotta contribute to the Grove's upkeep. Don't know the password. Pay up then. Kolik? 50?
Nedám. Axi. I won't pay. Let me in. Mám ho, myslím, na nejvyšší úrovni, takže není problém. Plesnivý hájek. Vítej, plesnivý hájku. Nebo ještě tam nejsem vlastně, tam se musím dostat teprve přes toky. Nebo je už tohle plesnivý hájek. Každopádně mám se setkat s králem žebráků. Nazdar chlapi, rád vás vidím všechny. Tady tudy zřejmě. Já ji vidím, Triss. To je Triss. Wow. About time we made something clear, sorceress. Yes, high time. Me and my men will manage just fine without the help of you or any other mages. But you, well, without our help, you're sitting ducks for the temple guard. Who do I spy? Geralt? Nazdar, Triss. Hey, Triss. Rád tě vidím zase. See you two know each other. Další známá tvář, kterou jsem doufal, že ve trojce potkám. I was curious whether you managed to find me, Witcher. No, takže o mě víš. Jsi věděl, že tě hledám, že jo? Myslím, že by se mu to doneslo. My skull would be a home for bottom-feeding river fish if I didn't keep an ear to the ground. And please, Putrid Grove, ugly name for our cozy little hideout. Říkali mi, že takhle se to jmenuje. Tak jak tomu tady říkáš? So what would you call this dive? Dunno. The Garden of Liberty, maybe? For a man who shakes down beggars and thieves for tribute, you're quite the romantic. You say tribute, I say taxes. You say thieves, I say hard-working street clerks. OK, tak se na to dá taky dívat. See, Witcher, I've got plans, big plans, far-reaching plans to reshape this city head to toe. Ever thought of seeking a seat on the city council? City council is a puppet troupe with the hierarchy of the Church of the Eternal Fire as its puppeteer. Until recently, that is, when Radovid and his witch hunters took the reins. The semblance of power don't interest me. A co chceš? A man with a vision. One day, the so-called free city of Novigrad will be truly free. But before that can happen, we got to rid it of superstition, farting around about the hallowed essence of the eternal fire. No, souhlasím. Nonsense for kiddies. Tak, apparently něčem not. si budeme rozumět. Cheering crowd at the execution, mostly adults. Any crowd of rabble will cheer to the stench of burning flesh. But one day, folk will understand the eternal fire's naught but a leash around their necks. Tak. They call this place the Putrid Grove, but it's the rest of Novigrad that's putrefied. This here's the last bastion of normality, sanity, reason. I'm actually glad someone like you's found his way to our city, because it will be our city one day, Geralt. Mark my words. Yours, plural? Yeah, mine. And me friends. But that's a tale for another time. For now, I'll leave you two alone. Děkuji. As I can see, well, you clearly need it. Geralt, I have a lot of things to take care of in town. I'll be glad to tag along. Myslím, že s tou tvojí hřívou by si měla nasadit kapuci. No, a je to tu. What's your arrangement? He using you? Helping me to survive, actually. 6 months ago, if somebody said Triss Ranuncul would be working for a Novigrad criminal, I'd never have believed it. 6 months ago, Triss Ranuncul parted with someone very dear to her and had to start anew. Hasn't turned out like I imagined. Come on. Madam Sorceress. Beautiful as ever. Damn shame to part. Don't fret. Bound to be back soon. Jsem rád, že s tou kapucí na to mysleli. Zrovna jsem o tom chtěl mluvit, že trochu nelogické to bude, když se takhle bude producírovat ve městě a... doesn't do it justice.
I'm looking for someone. A tu kapuci tam dali, mysleli na to. Young woman who's like a daughter to me. Her? Here? No, impossible. She was here. There are witnesses, evidence. Was hoping you'd heard something. You've been here a while. I need you to help me find something, anything, a trace. I'll do everything I can, of course. Who might know more? Kam jdeme teda? Počkej, to budeme mlčet? To si nemáme co říct? Povídej něco. Kde to jsme? U koho to jsme? Hello, Klug. Managed to get those magic incense ingredients? Yes, somewhat with difficulties, you might say. I was walking along the canal with a sack full of goodies for you. Looked up and spied a trio of temple guards coming the other way. Get to the point, Klug. No time today for one of your long stories. Wait! A sack full of magicalities and they were coming straight towards me. I don't easily frighten, but I felt a cold sweat on my arse, I did. I'm afraid I had no choice. I dropped the sack in the water. I had to. When asked why, I claimed it contained a dead cat. You shan't believe this, but they believed me. I need that package, Klug. I've got a contract. It must be on the canal bed. Luckily, it was heavy enough to sink. I'm sure it'll turn up if you search. You expect me to pay you, then dive for my goods into that ice-cold filth? To udělám já určitě. No dobře, no. I can do that. Where'd you toss the package? Co bych neudělal pro Triss? Second bridge in from the harbor. I didn't expect such devotion. Wanted to freshen up anyway. Let's go. Stop. Hear that? They've come for us. The fall didn't break until I began to prick his heels. Every man's got his sensitive spots. Interrogated a mage once. Pain couldn't touch him. Tore off his fingernails, crushed his bollocks, nothing. Turned out, he was devilishly ticklish. I placed a beetle on his belly and set a mug atop it. Damn near went mad. We were lucky this time, but you'd best leave via the sewers. The trapdoor's in the floor. Take care of yourself, Klug. OK, mám se jít do sklepa. Počkej, Triss, můžeme si spolu promluvit? Well? Ne, škoda. Tak, jdeme do sklepa. Nemůžeme jít do sklepa? No tak, Geralte, co děláš? Prosím, otevři ten poklop. No, tak zdá se, že máme problém. Aha. Ono to totiž jakoby byl měl označený ten žebřík. Jenomže přes ten žebřík nešlo jít, když to bylo samozřejmě zavřené, že? Tak já jsem mačkal na žebřík, ale nevěděl jsem o tom. Mám najít tajný průchod? Sakra, tak to si děláte hodně srandu. Počkej. Aha, Triss je se mnou. Mám tě. To byla moje první možnost, kdy jsem si mohl otestovat můj nový vylepšený Griffy meč. Dokonce jsem si tam dal runu, která má šanci na zmrazení a to se hned povedlo. Belhavenská brigandína. Nechci sbírat tuny zbrojí, za chvíli to budu kompletně plný. Ještě je horší než to, co mám. A tebe můžu vyhodit, prosím tě. Zabijácké pěstnice. Já mám taky, ale tyhle jsou lepší. Až teda na ten kámen, který tam mám. Ten můžu samozřejmě tam nahodit znova kdykoliv. Axi nepotřebuju tak často, takže to nevadí. Radši využiju tu zbroj. Well? Tak, jo, počkej, mám teda najít ten tajný průchod. Tady něco je?
Aha. Vysunutá cihla, která není tak úplně vysunutou cihlou. Nebo respektive je, ale zároveň... The very reason so many mages came here after the massacre at Loch Ween thought they'd be safe from Radovid's reapers. Instead, they jumped out of the frying pan into the fire. But Novigrad stands on top of a mountain of coin, and winning a war takes three things. Coin, coin, and even more. Judging by what Klug said, the parcel should be around here on the bottom. Unless the poor man was mistaken. He's been forgetful ever since Manga interrogated him. Seems to be suffering from a persecution complex, too. Current must have carried the sack seaward. I'll swim towards the port. Coming with? Maybe some other time. Don't know what you're missing. Water's thick with pungent oils. Guessing it'll do wonders for my complexion. To jo, olejnata a ještě v ní je kupa dalších věcí. A okej. Tamhle něco vidím. Akorát to má být balíček, ne obří truhla. Takže mi něco říká, že to není ono. Ale tak proč bych to nesebral, že? Taky. A už asi i vidím něco. Čertí odvar, ha? Aha, bohužel tam nemůžu plavat, nebo můžu? Kožený váček, fajn, mám to. Ještě tady byla jedna truhlička. OK, něco málo zajímavého jsme našli. A teď vzhůru k hladině. A zpátky k Triss. Už se těším, až tu kapuci odhodí, protože ty její rudé vlasy, to je něco. Té kapucí to teda netuší. Find the parcel? Or did you get wet for no reason? Nothing like a refreshing swim in a filthy canal. Jo, souhlasím. Found a few fish, a rusty anchor, the carcass of a boat. Oh, and this. Oh, my package. Hope the contents aren't soaked through. Oh, you're a doll. Seem to be in your element. Still remember my elements? How I use them? Come on, 6 months isn't that long. It's not like I'm senile. But you do have a history of amnesia. I've recovered my memory completely. Good. That should stop people from taking advantage of you. Someone's been taking advantage of me. I have, for one. I've never even intimated. We need to hurry. Greetings, sorceress. Greetings, Brandon. I didn't expect you to bring company. Mě si nevšímej. Ty jsi mu to řekla? Triss, you told this man you're a sorceress? Of course. She was looking for work. That's her chief asset. Are you, Triss? I know it was reckless, but competition's stiff here. No one would hire me if I claimed to be a common rat catcher. More importantly, no one would believe such a beauty could be an exterminator of rodents. But I'd prefer you not to tarry and begin. Triss, you and Brandon here. You've agreed a price? We settled on a full coin purse. Brandon & Co. is a serious outfit. We've the largest granary in all Novigrad. Půlku předem. You're a merchant, familiar with how commerce works? Of course. Honest pay for honest work. No dobře, ale první půlku předem. Once the job's done. You're asking a great deal. I'm a witcher. Gotta admit, I've met my share of people who say one thing beforehand, another after the fact. Very well. Your first installment. No, děkuji. We need to place these crystals around the granary, near anything that looks rat. No, to je lepší. Nastraž ve skladu pasti na krysy. Nechej se vést zaklínačskými srsty. Můžu projít tudma? Jo. I'll cover half the space. You take the other half. Look for evidence of rat activity. Thing is, I know what evidence of manticore activity looks like, but rodents... Geralt, we both rather be somewhere else. I'd rather be sitting in a royal council meeting, but they killed my king. Look for crevices and droppings. Okay, tady byly... Once we place this incense, what then? I'll cast a spell and the rats will Nějaké leave. krysí sračky. Can't do that without sprinkling incense?
Tady Don't really taky. feel up to looking for rat shit. Stop whining. A ještě někde. Tady je ještě bobek. Šup. Splněno. Hotovo. Tady je těch krýs pořádně hodně. A jsou zatraceně velké. Ale krysy mi nevadí. OK. Ukaž, co v tobě je. No, to je krásný pohled. Well, now we wait for them to scurry away. Interesting method. Never had much luck with rats. Once I hit one with a fork in complete darkness, trying to show off my witcher's senses. Masterful throw, really. Problem was, no one else saw it. How could they in the dark? So, what do you think? Rat catcher? It's a long way to fall from being advisor to Jo, ale žiješ alespoň. I'm just glad to see you safe and sound. Jo, tak. Reconciled? A to opravdu, nebo to jen předstíráš? Knew a man once who reacted to everything, especially adversity, by mocking it. Healthy attitude. Must have lived long. Came a day he lost both his legs in battle. He shrugged, said it was better that way. He'd never feel pain in them again. I understand him perfectly. I know. Thing is, he was lying to himself. I think he just didn't have much of a choice. No, to je pravda. Já si myslím, no. You could be right, but only he knows the truth. We're only ever the ones to know the truth about ourselves. Which we share at times with those we hold dear. Even if it's hard to swallow? Even then. Who knows? Maybe one day. So, tell me how Yen's doing? How do you know I found her? You didn't answer my question. How's Yen? Ani v podstatě nevím, abych pravdu řekl. Don't know yet. Asking about anything specific? Never mind. I got my answer. Krysí armáda prchá. Kouzlo očividně zabralo. Jsou jak kočky, a ne krysy, to jsou obři. Krysí obři. Spokojený? A co druhá polovina? Místo, aby pracovali, a co kolem tebe teďka proběhlo? The job's done. Geralt, those are... I know who they are, Triss. My friends begged me to notify them if I encountered a mage, sorcerer, what have you. Didn't have the heart to refuse. It's a trap, Geralt. Nekecej. From the start. Let's agree your friends were never here. Now pay the rest and let's part in peace. You don't set the terms, mutant. Stay out of it. We're here for the witch. We're inseparable, see? Afraid you'll have to take us both. Geralt! If you say so. All right, we've talked. Do what you gotta. Just remember, I can't help but get in your way. Heard enough from this horse, son. As have I. Neither is to leave here alive. Shit yourself out to fear. OK. Tu máš. No, Griffý meč krásně září. Díky Triss za pomoc. A kde je ten tlusťok? If not for you, we need to find Brandon. Aha, utekl, no jo, samozřejmě. Aha, tady jsi, to si neutekl daleko. Don't kill me. Good sir, no. No, dobrotivý pane. Had I not told them, they'd have set fire to my home, my warehouse. The mage hunters know no mercy. Spare me, good man. Be not like those murderers. Shut up. I should kill you. Thing is,
You'd be no good to anyone but the gulls as a corpse. So you'll live and pay us double. Now. Fine. Your coin. Now. Tak je hodný, tak je hodný. Thanks, Geralt. A měla bys na sebe dávat větší pozor, to zda jo. You should try to keep better company. He was still better than some mages. You know, I've been thinking who might know something about Ciri, and I just got an idea. There's an oneiromancer in town. Oneiromantka. Very capable, supposedly. Never trusted in Dreamer's abilities myself. Kareen's been very effective. You should at least try. She's taken a job close by. Follow the canal away from the fish market. The house is near the first bridge. Its owner, Dejonkir, is a rich banker. Not coming with me? I've got some things to take care of. Another rat-infested warehouse? Not exactly. Nothing even remotely satisfying. Such are the times. Rád jsem tě zase viděl. It was nice to see you again. You too, Geralt. You should go now, before Kareen goes back into hiding somewhere. What if I want to find you? I live in the Bits, near the fish market. Stop by. It'll be nice. All right. See you later. No, to víš, že se za tebou rád zastavím. Dobrá, tak tolik Triss. Jsem rád, že jsme se s ní konečně setkali zase po čase. A to bude zároveň vše pro tuto epizodu. Já vám všem děkuji za sledování a u dalšího dílu zase ahoj.